No a ještě jednou, pokud jste tady dneska někdo při závodě něco ztratil, stačí přijít sem k nám, co tady vyvoláváme ty zvuky a muziku, tak my vám to rádi dáme, pokud to bude vaše a tak dále, takže není problém, přijďte, domluvíme se. Teď tady máme jednoho závodníka, nikdo neví, jestli je to závodník nebo není, jede bez čísla, je to nějaký divný. Vypadá, že ho má v kapse tedy. Ukaž nám číslo. Já už jsem zjistil, proč ho tam nemá přidělaný, ono by ho to brzdilo. No, ještě pát k tomu, to je dobrý teda. No a to je ten poslední píseček a poslední kopeček a 5 metrů do konce, do cíle a jsme tady 29. 20. Co? No a 29 má Kostrum Pavel, samozřejmě Praha. Dobrý Pražák Vožický, Kostrum Pája, dobrý. Číslem 16, Kostroumová Jitka, Mladá Vožice, hej, a kategorie Z1 neboli žen 1.